Tak na hadru se nic neděje. Ještě tam mám 30 giga volno, což není teda moc, když tam mám terabajtový disk, ale... Já by se to snad ještě uklidnit, ne? Že by se to sekalo kvůli tomu, že... To... Že se tady generuje vesnice? To je blbost, ne? Ale krávy, já vás tady takhle polechtám. Sakra, to je cuking. A může za to rozhodně ten hadr, protože nějak divně chroustá. Ale zomba. Vlouk? Ne! Teď se mi to bude sekat, no dobrý. Zabiju zombíka. Zombíky. Co tam dělají? Proč skočili do studny? Ne, nevede to někam tohleto? Vypadá, že ne. Mám hlad, jo. Proč mám hlad? Je, jsem se tady teďka uvěznil. Kováře chci najít. O, blesky. Ještě by mohli zapálit strom třeba. Ještě chci... Blesk. Co to je pro boha za vesnici tohleto? Zase. Jeden barák, jo. To si ze mě dělají srandu. No to si ze mě dělají srandu. Jeden barák a kostel nějaký. Co to bylo? Co to bylo? Se ptám. Enderman? To nebyl. Se dějou nějaký divný věci tady. Já se tam prokopu. Co je? Co je? Kde? Tamhle. Tak pojď. Co to bylo? Tam něco svítilo. Je, ono to fakt chytá od těch blesků asi. Jenže blesk nebyl vidět, jenom slyšet. Já chci vidět ten blesk, jak dopadne na zem. Já jsem viděl jenom kousíček. A už ani nevěřím tomu, že jsem to viděl. No, teď tamhle by si mohl takhle... A nic. Tam jsou creepři. Teď mám takový hezký rozhled. Tak tam to prdní někam ten blesk. Zatím připravím krumpáč. No tak nic, no. Podívám se sem dovnitř. Tady nemáte ani... Kam šel? On zdrhnul. Vesničani mi zdrhaj. No.
to tady zazdím, abyste neřekli. Tak. A můžu jít zase dál, no. Tak to jsem měl radost, že najdu vesnici a co se z toho vyklubalo. A tohle už ale byl Enderman. Třeba v dešti on tady takhle blbne. Když nemá rád vodu. Takhle něco zapálilo se. Endermeni dělají, když prší. Si tady takhle strašidelně blbnou. Nebo jestli prostě nic. Jestli to byl nějaký bug. No tak já teda půjdu dál, no. Dáme tudy jsem asi přišel, takhle budu pokračovat tímhle směrem. Když si někdy pustím tohle video, tak si schválně pauznu tu část, kdy se tam něco myhlo. Jestli to byl Enderman nebo ne. O, co kdyby do mě uhodil blesk? Jestli ten déšť plaší endermeny, tak by mohlo přestat teda. Co se tohleto tady? Takový rozkuchaný. Ale já jsem chtěl přece odjet pro sedlo zpátky. Co tady zase vymýšlím? Jo, protože jsem našel tu vesnici. Mi to zhatilo plány. Zamířím domů, pak zamířím úplně opačným směrem. No i spadnu dolů zase, jasně. Krávy, pojďte sem, mňamy, mňamy. Tak, tak. Vždycky, jak se mi to sekne, tak se otočím a nevím kam. Neprší. Bažina. To znamená, že můžu vyrazit a rozmlátit si loďku. To se mi zrovna moc nezdá. Kdybych to vzal třeba tamhle tím směrem, tam bude taky bažina. To bude všude. Ale tady jsou planiny. Kdybych se ještě prošel po planinách, tam bych mohl na dálku vidět Endermana, který se bál bouřky určitě. No, tady na dálku nevidím vůbec nic. Se podívám tady za ten kopec a když tak jdu na vodu. Prase. Tady za kopcem nevidím ještě nic, takže ještě dál. Tam bude les.
takže ještě tamhle projdu. Tak, no prostě endermeni tady nejsou. Nejsou, prostě nejsou. Ještě za tenhle kopec se podívám. A za kopcem je další kopec. To mám tam k tomu smrku. Tam by mohla být někde voda. Bez bažin. Ono prd. Nějaký skály. To je hustý les, tohleto. Já se nedostanu na vodu, já jsem měl jetou bažinou. Jsem nějak vyhladověl. Člověk se trochu proběhne. To je dřeva, tohleto. To by se těžilo. Co to je za sekání, cukání? Bych měl něco smazat z toho harddisku. Či otázka je co? Jo, ještě tamhle vlezu za tu skálu a zkusím něco smazat, třeba to přestane cukat. Jsem teď nějak celý obklopený nepřístupnýma těma skálama a vším možným. Tady za tím kopcem něco bude. Ne, do lávy nechci. Tak, co pak tady máme? Nic. Jako obvykle. Už se nedostanu ani na vodu snad. Tak ještě tamhle se podívám. Sem. Zase velký stromy, ale... To už vím, že je podvod. Ještě tamhle do té mezery se podívám. A ona tam žádná mezera není. Co je tohle? Jeskyně. To bude skála tady. Nebo to je prázdno. Vypadá jako prázdno. No jo, to je hezký skokanský můstek pro prase tohleto. Jo jo, tady by se krásně žum. A tady by se rozpláclo. A abych dostal ocenění a byl bych spokojený. Ale bažiny. Tamhle jsou bažiny a tamhle je co? Tam bude les. Ono bych s tím prasetem ani nevěl. A třeba tam nějaký nahoře bude. Tak já si budu muset zapnout souřadnice. Potřebuji, aby se odčítali. To znamená, abych šel sem. Tam. Takže takhle abych šel, jo. To se odčítá, já jsem myslel, že tudy jdu dál. A já tudy jdu zpátky. To je zajímavý. No a nejdřív teda smažu něco na tom hadru.